Takže čau lidi, já jsem Torta, vítám vás z dnešního videa. Dneska je tu reakční video, jak se už mohli poznat z názvu. Není tohleto clickbait, není to vůbec žádný clickbait, jak jste si mohli všimnout. Je to skutečně realita, vážně jsem byl na pódiu, ale už dneska mi je 14 a tam by bylo 10. Takže my se podíváme, jak jsem byl na pódiu, jinak dejte mi like na tohoto video, dejte mi odběr, pokud ještě u mě nemáte a chcete mi ho dát, tak klidně můžete, já za to budu velice rád. A já už to nebudu zbytečně okecávat a pustíme se teda na to. Možná znáte, možná neznáte, nevím, Olgu Lounovou. Tak já bydlím v Čáslavi, že jo, pro ty, který nejsou Čáslaváci a neví to. Takže tak. A prostě bydlím v Čáslavi, že jo, a ona prostě byla u nás v roce 2015, tak jsme tam šli s mamkou a ještě s někým, já už si to nepamatuju moc, tak já jsem mu zkontrolil, že se nahráváme, ano, nahráváme. Takže video, jak jsem říkal, už není žádný clickbait a tady když se to pustíme, vidíte, to se tady. To trošku sume. Vidíte, když jsem byl, čím jak se to tam trandím, ne? Tady jsem. Teď. Já vím. Ale takhle jsem zněl v 10 letech. Takhle jsem vypadal jak normální kreten. Já dám na celou. Prostě tam bylo hodně lidů. A já jsem pak ke konci udělal takový vtípek, já jsem se totiž tam strašně bál na tom pódiu, nebo jako, že se mi klepalo srdce. A já jsem řekl, že se mi klepalo jak srdce. A že jsem se tady docela bál. Teď jsem se přihlásil, nevím ani proč. A prostě jsem to chtěl. A začal jsem smát prostě lidi. Mě v tu dobu mě bylo jedno, že se strapním. Akorát jsem se fakt bál, jakože... Ne, já jsem se docela bál strapnit. Akorát, když jsem byl už na tom pódiu, tak proč to nevyužít, jo? Ale... A nejlepší je tohle, jo. Čum. Jsem zněl jak normálně, já nevím, jak jaká píšťalka. Ona ke mně fakt takhle jakože šahala, jakože na břicho, nebo jakože na břicho. Ona prostě ke mně dávala ucho, na srdce se mi fakt buší a byl, nevím, vole, 300 tepů za minutu jsem, jo. Tak děkuji. Cože ten jazyk? Jak se mi pláznu ten jazyk, ne? Ty vole. Jak byste si to chtěli najít, tak když napíšete do YouTubeka Olga Lounová, Čáslav, tak tady hned tohleto druhý, Vladimír, jo, Havlík. Takže, no a prostě jsem hodně jak ten jazyk mě úplně dostal. No, jako je to takový kratší video, já se omlouvám, ale chtěl jsem vám tomu říct. Já vlastně v té době ani, já jsem byl takový malej, mám ještě do teďka někde tu mikinu, ale už mi není, už mi je strašně krátká, ale já vím, že nedávno jsem ještě měl, ale teď fakt se už do ní skoro nevlezu. No, tak tady za to máš like, že jsem tam já, jinak bych jsem ti ho nedal ani. No a to je dneska všechno, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak mi dejte like. Dejte mi odběr, pokud ještě u mě nemáte. A to je asi všechno. Doufám, že můžete mi napsat nějaký pěkný komentář. Prostě po tady to video, já za to budu velice rád. A omlouvám se, že nebude webka. Jako chtěl jsem dát webku, akorát se mi tak nepodařilo, takže se za to omlouvám a ještě jsem vám chtěl říct, že jo, něco takového, jakože to, že jak jsem byl na tom pódiu, jak jsem se fakt strašně bál, už jsem říkal, ale já jsem fakt sněl v 10 letech jak normálně, ale byl jsem takovej, já nevím, no, když se koukněte na nějaký předchozí video, tak tam vypadá úplně jinak, no tak, doba se změnila, že jo, 27.11. 2015 to bylo. Já myslím, že 26. listopadu to tady bylo, já už nevím, jak to fakt bylo, ale je to strašně dlouho, takže já už to fakt úplně okecávám a čus.